Ahoj, přátelé, máme tady další pokračování z farmingu z her Hinterland mapy vaší oblíbené série. Já dodělávám ty práce, u kterých jsme minule skončili, minule to byla lékárna, minule to bylo vlastně stavení zase města, obchvatů, ale hlavně stáčení peněz směrem dolů a utahování opasku a kouku. Já tím rozdělám hodně práce, sklizení řepy, všechno samozřejmě dodělávám, doplním do cukrovaru, vyvážím pití a my máme před sebou vlastně největší plán je let zimní prodej nápojů. Začali jsme vyrábět i jogurty, mléka. A tady ty různé věci, postupně se na to podíváme, já už jenu čas velkým kvantem, aby jsme měli nějaké světlo a nějaké pěkné prostředí na to. Vítám vás, usaďte se, děkuji za vaši podporu a přízeň, to se sluší a potřebuji na začátek říct, jste úžasný a báječný, bez toho by to nešlo. Soutěž veliká se odehrávala, já uznám vítěze, ale to je komplikované, protože já vlastně epizodu natáčím dnes, vítěze vyhlásím večer na streamu a epizodu nahraju vlastně na YouTube zítra, takže v podstatě zítra, když vy to uvidíte, už bude znám vítěz, ale já ho v tuto chvíli ještě neznám. A co s tím? Nic. Pogratuluju mu, popřeju mu samozřejmě hezké eventuálně hraní s tímto DLCčkem. Díky všem, že jste se zúčastnili, že jste tam napsali ty komentáře. Já jsem samozřejmě na to neodpovídal, protože jsem to samozřejmě očekával. Dobrý, dobrý, ale tak jako děkuju všem. Nepsal jsem jednotlivým komentáře, protože to by bylo opravdu jenom tak jako maximálně vás ještě osrdíčkuji. Můžete si to zkontrolovat, já to tam všechno vypsal, napsal, takže ten eventuálně kdo to vyhrál, tak se tam dohledá, stačí mě kontaktovat do nějaké soukromé zprávy, ať už na Discordě, nebo případně na e-mail, který je v popisu videí, nebo respektive v informacích kanálu, na jakýmkoliv způsob platformě nějak se kontaktovat, já eventuálně DLCčko dopřipravím, ale to není tématem dne, takže ještě jednou gratuluji a my jedeme dál, já doufám, že zachováte stejnou podporu a stejnou přízeň jako do přízeň jako doposavat. My dneska máme na plánu velký věci, samozřejmě máme jako 115 000, to už mě trošku to, já jsem nějaký, počkej, to zase trošku šoupneme směrem dozadu, počkám na 9. hodinu, 9. hodina je totiž dobrá, takhle si to hezky zase hodíme na pomalou. My co máme hotovo? Máme hotovo v podstatě všecko. Já mám respektive tady sklizeno, tady nám to nějakým způsobem roste, takže my máme celkově už požních ten největší proces. Tady mi teda ještě čeká orbatý kukuřice. Ty kukuřice jsem vlastně říkal, že hodím do prasa, to jsem si zatím tady nechal ve vlečce. To bych zatím neřešil. Měli bychom ještě udělat jedno hnojení tento rok, dokud to ještě není vzrostlý, ale už si myslím, že teď bych to nestihl, už to vzrostlý je. Dneska to bude o módu, jak už jste mi taky psali, už mi to někdo psal v komentářích a myslím si, že se to docela nabízí vyplnit takovou tu hluchou. Teď máme do prosince do ledna čas, než budeme prodávat ty nápoje. Takže se to celkem nabízí. Já jsem si dneska dal ten, s dovolením ten hasičák. Tady to ještě teda s dovolením i pojedu prodat. Mám to ku podivu kurtlí, to se divím teda. Tady to si ještě prodáme, ať mám z toho nějakou korunu, byť jak jsem říkal, tohle by se vyplatilo někde uskladňovat, ale zatím to nechám takhle. Každopádně jsem chtěl říct, že dneska to bude o tom emergenci, tady si můžete kouknout když tak na nějaké ty věci. Jukněte na to, kde jsem to našel, je to na modhubu, takže zase opět není s tím žádná jako věda. Stačí to rozkliknout. Kouknout, napsat třeba emergenci, jako já v tomto případě a ten mod máte. Mod je geniální, sice určitě se nehodí nějaký pokročilý režim, myslím si, že jste už o něm i viděli, slyšeli, něco uzřeli, pokud ne, dneska si ho ukážeme v praxi a dovysvětlíme. Jedná se vlastně o mod, kdy vy poctivě hasíte a děláte mise. Líbí se mi to, hodilo by se to třeba podle mě na takový začátek, kdyby člověk začínal, nějaké využití bych určitě našel, Není za ty zakázky moc, všechno si to ukážeme, ale jako určitě na začátek nějaký série, ty brdio z reálního života, jak farmář přišel, jo, dokážu si to představit celkem živě. Prodáme, a teď tu o těch hasičích, tak zase aby jsme trošku, tak 50, 58, 60, tak něco malinko to zase hodilo, neříkám nic, jako. Tak, úplně super, takže co teď? Teď bychom teda si mohli vrhnout, tady jsem vyvez nějaký to mlíko, jo, zkontrolujeme vlastně stavy, takže pole, co se týče, co tenhle, ten zase, ještě tady vyřešíme. Dobře, ještě tady vyřešíme tady ty neduhy, tady borce, tak ty by si mohl mezi tím dělat tu kukuřici, ne, frajere? A neplí se tady, tady může sválit i ten, a jo, a i ten kousek, pojď mi. Ty když zase mě to celý to, já to možná asi vemu, čověče. On jako na jednu stranu, jo, já to vemu. Pojď time lapse, teď on fakt ten cukr, já jsem ještě rozjel teď tu mlékárnu. Tam taky je spotřeba cukru, pojď. Pojď, než pojede ten zabiják tamhle.
No, je, mám zase zásobu cukrový řepy, musíme zkontrolovat každopádně, co nám běží, co nám neběží. Minule jsem to tak nějak ukončil, že to bylo všechno na knop, ale já jsem to tady po nocích poctivě všechno doplnil, takže by to nemělo být zase taková hrůza. Tady každopádně určitě do cukrovaru, že tady to by se dalo považovat, že on to tady to orání nějakým způsobem polní práce, zkrátka vyřešený tenhle rok. Teď už se můžeme věnovat zase našemu. Jaj, no jsem přesně tušil, poškrábaný, nevadí, se vrátí a prodá. Takhle, tady to zaplníme docela úspěšně a pěkně. Takže se jdem podívat mezi tím, co říkají naše třeba zvířata. Tady potřebujeme teda doplnit trávu, na to už máme tam připravený to DLCčkový. Kozí mléko jsem teda taky vyvez, takže tam jsme skoro všude tak nějak jako, že může se dělat, voda je jasná, tam jenom teda doplnit trávu. A prasatům jsem taky doplnil nějaký to krmivo, ale tam spíš bych to seděl na tu kukuřici, protože se nám jako celkem hutně přemnožujou. To znamená, tam už to nestíhám finančně a kukuřice by mohla aspoň něco dát, aby nechcípli vyloženě hlady, ale jo, zase tam nechci úplně bláznit. Takže kompost nějaký máme, cukr teda zavážím, ten se distribuje, běží osiva, distributor, tam jsem teda zakoupil, minul ještě v offlineu, asi za 20 000. Ale tady důležitý jsou pro mě džusy ponovu, tyhle ty džusy, to všechno tady musí být tak nějak ty puntíky, ale to nádhera, podívej se, jak to běží, řádě, ty počkej, tady co, kozel není už do šlapšení, co? Jo, zakysačka, jogurt, bílá čokoláda, kolik se toho schválně udělalo přes noc, jen tak koukneme, to jsme stavili, no 180, je tady toho celkem pomálu, pramálo, sady běží, osiva tady se nedistribuju, jo, to je výroba osiv, houb, chmel, všechno úplně, líbí to život nenapsal, to znamená, tady to já uklidním, takže to nemusíte, a jdeme se podívat na ten mod, ano, ten mod je úplně báječný a kouzelný, už jsem vám o tom říkal, a tak to je zabiják. Čum, jak to vykrojil. Ne, nevykrojil? Počkej, já bych to měl ještě pohnout dokáže toho, viď. Dokáže jsme v laufu. Tak, modík emergenci stáhneme na modhubu, to jsme si ukazovali, všechno jasný. Co musíme udělat, je jenom koupit ten hasičské vozidlo, já tady ještě kontrolu oblast. Jestli je všechno v cyklu, ale je to všechno v cyklu. Takže musíme teda do stáhnout, aktivovat samozřejmě mod. A máme ho tady v různých dole za tisícovku, jen tak úplně hele krásně udělaný. Je to navíc, jsem se dočet, že to je mod od výrobců těch pumpy a hadice. Pumps and Hoses. To je celkem jakoby borcí, asi německý. Přeložen to není, ale nic, co by se nedalo pochopit. Takže já si koupím tuto krásnou cisternu. My tam máme navíc tu hasičskou stanici, že? Takže to se úplně k tomu nabízí, co vám budu povídat. No a ty mise a všechno se aktivuje vlastně v tom, že jo, takže kdykoliv nastoupím do toho hasičského vozidla, to je třeba pro mě úplně ideální, já který zakázky moc nemusím, tak tady to je takové, jak říkám, úplně svěží, už vidím ten příběh, začátek nový série, ty budou hasič, zhrzený chodí, ty budou do práce, žena se rozvádí, tak po nocích hrubě vysvobozuje lidi, hasí balíky, aby si postupně viděl jakoby na farmu, kde bude mít karbán, děvčata postupně, jo, jako, chápeš, to by se mi líbilo, proč jdu pěšky, nevím, neptejte se mě. Tak, teď jsem se tam portnul, jo, model vypadá hodně svižně a pěkně, když si dáme F1, jakože nápověda. Rozložit firetruck, tam se jako rozloží nějak akorát tohle, to je myslím asi spíš jenom vyloženě dekorační záležitost, nevím, každopádně pěkný, tak já to asi složím. Cetrolo K-pad 1, jaj. Máme dvě sirény. Jo, učkem si dáme start scénář, jasn. A už vlastně jedeš. Takže já můžu začít. Ono, dá se to použít do všech map, jo. Onže já, jak mě tady nejezdí ty auta, nemám tady v podstatě moc těch věcí, tak to občas hlásí i chybu. Ale jinak to funguje celkem bez problémů. I tady se dá něco zarobit. Takže já, když teď máčknu to učko například, tak nám to samozřejmě píše, jestli chci dát ten mark, že něco trash, hoří odpad. Tak jestli chci dát Marker. Tak, no, teď se mi tam objeví, ať jedu na tu lokaci, což už bliká tamhle vlevo na tom kompase, když to takhle zvětšíme. Čím se zvětšuje kompas, já to musím nejdřív potvrdit, OK. Devítkou, přesně. Tak už vidíme tamhle nahoře, že už to ukazuje jakoby někde v sadu, nahoří mi v sadu, no pro boha to snad ne, to normální.
Jaj, podívej se, oni se mi dali. Tam se sem spavne takhle random ten koš, který jsem tu neměl, ale to vůbec nevadí. Tak, teď já se musím dojet a nějak začít zasít, ale nevím vůbec jak, člověč. O, takhle, vemeš jako místo pily prostě a jdeš, bum. A nahoře máš pokrok. To jako mi přijde celkem fajn. Jako, dostaneš za to třeba 300, ale já nehasím. No, hasím? Haš? Hasiči has? No, thanks, Pyro. 1460 příjem do sklizně, tak to je zabíjác. Vypnu tu sirénu s dovolením. Tak, okej. Okay. Ty bro, tady je šestiče ze zahrádky, měli bychom to... Takže tohle mi přijde jako hodně cool, no. Takový jako, má to tři, myslím, defaultně má to tady ten odpad. To jako mi ten koš tady zůstane, BT. A jako, jo, random se ti to takhle na každé mapě, to se mi na tom celkem líbí, to je dobře udělané za mě. Fakt pěkný. No. A má to víc jako věcí, má to ještě, když dám třeba, nevím, jestli to má nějaký to, tak dáme start scénář. Teď hoří balíky zase, prosím, pěkně někde na poli, jo. To se mi jako líbí, no to je fakt pěkný, že takhle udělám. Takže se bojáme zase, kde hoří balíky. To nikde nevidím. Chyba tisku. Já, kde hoří balíky. Tak tam byla asi chyba nějaká, tak ty balíky mi tady hold nejdou jako jediný. Tak počkej, ještě dáme znovu start scénář. Bum. Jo, a teď jsem si teda našel, teď tam myslím byla ta autonehoda, ne? To je ten třetí druh. To je kde? To je zase nahoře? Zase hoří odpad bez tak, ne? Jej. A měl jsem tam ještě autonehodu, jsem si zkoušel, takhle počkej, uvidíme. No asi jo, co by to bylo jiného? To tam budou už dvě popelnice? Ne. To je zase tržbin, to nechci. Když si dám ty balíky, no tak tam je missing, tam musím někde mít na poli, nebo... Tady to nechci, crash. Taky nechci. Nechci. Kár, hele, to je ono. Tak. Autonehoda. Tak, jdeme na autonehodu. Počkej, já myslím, má nějaký, ať to vypadá cool, jak blázen. A jedem, jedem, hoří, počkej, já nemám opu. Tamhle, kde to je? Bum, bum, bum. To je až tamhle ve městě někde, ty kokso, jedem do města. Hoří, hoří, přijímám velení. OK, jdeme na to. Ačky! To je v nápojárně, já tady jsem si postavil plot. To pro hasiče, pro hasiče. Konečná. Že tam je auto nehoda, jo, jaj. Tady je auto nehoda, kdo tam vyjíždí, tam závora, tam je zákaz vjezdu. Ty proto byl nějaký zloděj bez tak, já i podívej se, oni byl mají vil do nápojů. No tak to je blázen. Tak, teď, to se mi líbí, teď si tam objevil ten checkpoint, tady ty věci, takže já vystoupím, mohl jsem vypnout jeden. Teď musí označit nehodu. Zabezpečit, takže jeden kužel, druhý kužel. A dáme někam třeba řekněme třetí kužel. To jsem to zabezpečil jak blázen, ty bude. Čtvrtý, takže máme hotový, teď. Vememe štípací stroj, musíme, štípací stroj, říkám to dobře, kolečkem, jo. Kolečkem, teď se nám to, ou, metalíza, teď nám to takhle vždycky osvítí ty dveře, takže to takhle hezky rozevřeme. Jako je to fakt udělám dobře, teda to jsem samotným, mě to překvapilo na to, že to je taková blbost. Teď je to dobrý si to takhle odstranit, protože to pak překáží celkem. Tak, teď to označuje zase druhý dveře, tak, takhle. Ani zvon, člověk musí občas jako třeba takhle se sehnout, ono to jako teď. Báječné. Teď který? Tyhle? Taková demonstrativní ukázka hasičské práce, čili si zase musíš tak jako navolit, tak? Ne, no jo. Rozevřeš ty bro tady toho bavoráka, nebo co to vůbec je, pojď mi. Tak, další check pomáš, to vej, teď si to takhle ideálně uklidím, protože... A za tohle méně většinou, než za toho hoření. Ty dostanete na to vyštípání té střechy, jasně, to je jako dobrý, no to je tady, ano. Teď zase musíme najít ten bod, jako když řežeš strom vlastně, no v podstatě, když bude tady. Dobré. Vyštípnu to.
Báječné. Tak, střecha by měla být, ne? Ještě tady něco zbývá, někde nějaký sloupek, tady ještě sloupek. Ještě někde nějaká, ješ, kolik to má proboha sloupků, tady to je ten už je poslední, definitivně. Vysvoboď hovorca. Je bezvědomí, evidentně se ještě skutečně si dýchá, nebo takhle to nevadí. Tak, další těch pohotovej. Já jsem se buch v té střeše, tak to je úplně báječný. Takže se zkusím portnout takhle zase zpátky. Už jsem tu, vydrž frajere. Střechu dáme na stranu. Vezmeme nosítka. Nosítka dáme takhle, jakože to. Nebo počkej, musíme najít nějakou pozici, tak počkej z druhé strany. Nosítka frajere a... Mise, jsem hrdina vlastně. Dobrá záchrana, a mám to 1182, já jsem si viděl tady těch blbostí, vypni už tu sirénu, mě trefí. Tady to blbostí 4 litry. To je úplně boží. Nevím, jak dlouho to tu zůstane, jestli to jako někdy zmizí, nebo to tu bude většině, to už jsem, to už prosím pěkně. Jak si, tyto informace nemám. Ale řekněme, že to snad někdy časem zmizí. No, každopádně to nemůžeme zaparkovat do naší hasičárny, já si teď teda ještě doplním kozenkám, to musí být, bez toho by to nešlo. Sympatický mod, i když to nemá s farmařením nic společného, ale jako pff, do toho světa vůbec celkově jako fakt dobrý. No. Tak a my jsme, jako kdybych já už to věděl, tak už jsem si tady na to připravil hasičárnu. Odevřeš se mi nebo? No tak, a dost. Haló? Zase do 9 mají nebo co? Tady otevří bránu. To má jenom ten trigger, tak... tady jsem to někde viděl, tady jsem to viděl. Ty kouso, to je. A dost. Viděli jste, jak mě to trolí ta hra? Tak počkej, tak já otevřu tady dveře a to vemu zevnitř teda. Tak, no on to má ten trigger na lesen. Už to vidím. Ježiši Kriste, já spustil veřejný poplach na vsi, no tak to snad ne, proboha. No já vím, je to hasičský speciál, je to dobrý díl, počkej, zaparkuj to. No ten ostrůvek, já jsem nečekal, jestli někdy pojedu s reálným vozidlem, ale... Dobrý. To chtěl vypnout, co? Už jdu. Jaj. Zameď to. Co je tady, bože? No nic, tak to je paráda, tak to tady nechám. OK. No, hasičský auto připravený. Vybavený, teď to dává už tu plný smysl, požární stanice. Nádhera, takže máme i požárníky, máme dětské hřiště, které se stále, jo, jdeme sbírat tu trávu a v dnešní epizoda taková speciální fire. A příště bude určitě prosím, to si necháme zase na ten prodej vlu, dneska to bude stačit moc v popisku, ty brďo. Není těžké v popisku, protože on je na modhubu, to už jsem taky dovysvětloval. Přemysl tady za tímhle celkem spolehlivě orá to pole, takže radost. Radost veliká, budeme mít i svou ráno, to je velký bonus. Tohle to převezu do cukrovaru, začneme dělat cukr. A já si ještě pokosím nějakou trávu, určitě bych si udělal nějaký kompost zase v offlineu a tak dále. A příští epizoda bude jasně prodej těch našich výrobků. Já doufám, že se pohnu nahoru, protože potřebuji se stavit, ne, že bych potřeboval, chtěl bych se stavit, máme tam nějaké rozpracované projekty. Zase bude sezóna, že začne se sázet, vymejšte sady. No, když to znáte, tak uvidíme. Takže tohle ještě odvezeme, udělám si pak ještě pár várek teda krmení. Kolem hasičárny, hele, ty budeme, co tady štimuluje, tamhle obchod, auta.
Tak, zavezem cukru, zase by mělo být dost, mám ještě zasyslený, v plánu si ještě teda něco malinko posyslit, když pán Bůh dá, tak bych si určitě zase pár paletek odvez do skladiště, tam vedle to jako zase, ne že ne, počkej, co to auto zmizelo už, ale už to asi zmizlo. Počkej. Fakt že jo, tak to zmizne za chvíli, když to je dobrý, tě. Už přijeli ty odtahovka, všechno naložili, odvezli, vyřešíno. Zarobeno 189, ještě budu prodat určitě jedny flašky, to můžu taky offline, to asi není problém, to je tak 250. No a pak zimě ty očekávám, že nám to snad hodí, já nevím, 500 tisíc, nebo já musím zarobit strašně. No je tady takhle být na Prahu. Na Prahu. No tak, pojď. Tak. Tak, dobré. Počkej, tady musím vlastně zůstat, jinak se to nebude vyklápat. Tak tady zůstaneme, skočíme do intraku, ještě dáme ovcím, než to zase úplně šoupnu někam do... Já nevím kam. Tak já to jen tak ještě zkontroluji, jestli to tam všechno sedí a zapadá, ale myslím si, že tam by neměl být vůbec žádný problém. Bum. Cukrová řepa 120, cukr se distribuje, všechno běží, všechno je v zeleným. Není důvod se nějakým způsobem stěžovat a zatěžovat. Tak, akorát teda skočíme semle, budeme sekačku, tady máme kolem, vlastně ten kompost, no, čeká mě takový travní offline hodinovej. Balíky by ještě se slušely doplnit prasatům, ale nicméně to už není nic, co by se nedalo vydržet bez... Vem to, bez natáčení, že? To už se může vyřešit eventuálně po. Tak, teď tady teda, jak to bylo se s místem, otázka. Prasa dobrý, ty brody se tam mají prasata v žítě. Divný, prasata. Ale my se uvidíme u další epizody, prosincový s největším prodejem ever tady, forever. Mějte se krásně, díky moc za váš drahocenej čas a přízeň, samozřejmě podpora této epizody, strašná pecka, nebo celkově série, budu rád, když to tak zůstane, ještě vydržíte nějakou chvilku a už teď se těším na příští epizodu, mějte se krásně, díky moc, hele, a čauky.